Přízemí lednického zámku bylo určeno hlavně pro reprezentační účely, protože umožňovalo přímé propojení s parkem. Také proto se tu odehrávaly rozmanité kulturní akce, aby se společnost mohla osvěžit procházkou. A právě na tuto tradici navázal třetí koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Zázemí koncertu poskytl rytířský sál, který nabízí krásný výhled na minaret v zámeckých zahradách. Ústředním tématem večera byla hudba pro dva fagoty. Hlavními hvězdami koncertu byly hudebnice Denisa Beňovská a Michaela Špačková. Fagot je krásný nástroj, ktorý vlastne nie je úplne tak obvyklý a učaroval ma skôr môj profesor, ktorý ma k nemu nalákal a som veľmi rada, že som si ho vybrala, takže hlavne tým krásnym tónom. Ja som sa dostala k fagotu úplne náhodou, ale musím říct, že to samé ako moje kamarátka a kolegyne. Takže krásnym tónem a také, jak je robustný a jak je zajímavý. Jakou má hra na fagot v Čechách, potažmo na Slovensku, tradici? No, to je práve ten dôvod, prečo sme vlastne obidve študujeme v Nemecku, pretože aj keď samozrejme tu máme školy hudobné, ale najlepšie, čo človek môže nájsť, čo sa týka dýchových nástrojov, je práve Nemecko a Francúzsko. Takže vlastne sme študovali najprv v Čechách, obidve vlastne v Prahe, tam sme sa stretli, a teraz Míša študuje v Berlíne a ja som v Lipsku. No ja sa priznám, že vlastne moja mamka je úplne zamilovaná do tohoto zámečku a nikdy som sa sem nedostala, takže vlastne keď prišla táto ponuka, tak som si vedela, no konečne to uvidím a veľmi sa mi tu páči, takže je to krásne. Ja som nadšená, som tu taky poprvé a hrozně se mi to líbí, líbí se mi ta architektura a celkově celý ten areál, takže jsme hrozně rádi, že nejenom, že jsme mohli tady zahrát hudbu pro lidi, ale že jsme se taky mohli prohlédnout okolí a tu krásu. Vy obě máte zkušenosti z velkých podí, dnes se tu odehrál velmi komorní koncert, kdybyste ty zážitky měli porovnat? Myslím si, že se to asi nedá úplně porovnat, co se týče zážitků, ale je to vlastně taková komornější atmosféra, což se nám hrozně líbí, že člověk má vlastně lepší kontakt s publikem. A my se nacházíme na Lednicko-Valtickém hudebním festivalu. Jehož idea je vlastně spojit historii s klasickou hudbou. Jak se vám tady tento nápad líbí a tento festival, jak byste ho zhodnotili? No, o nás se tu starali úplně krásně, takže jsme vlastně velmi spokojné. A myslím si, že čím viac podpory by dostal tento festival, tak že to má veľký význam a vlastne bolo skoro plno na maličký koncert a ľudia majú záujem, takže myslím, že to má veľkú budúcnosť. Ja si myslím, že tento koncept je skvělý. A nápad spojit historii a klasickou hudbu, že je to strašně zajímavé, myslím si, že to naláká hodně lidí i do dalších roků. Takže přejeme hodně štěstí festivalu a snad zase někdy na viděnou.